pro diváky super a i pro nás jako super, super konec, super atmosféra. Také si to člověk proto hraje, aby měl takovou radost na konci, takže jsme hrozně rádi, že jsme to první vítězství takhle otočili, protože ještě o to víc to může tomu týmu pomoct a vidíme, jaká je ta cesta, prostě dřít a dobrý věci se vždycky stanou. Co jste si povedali po druhé třetině? Byl to nejprázdnější stav 3-1? Nic moc, tak jako, že jsme málo důrazní před tou bránou, protože ty šance tam byly a před tou bránou my jsme byli nedůrazní a oni tam měli tři puky, dali nám tři góly před brány, takže to zlepšit a povedlo se, no. Dali jsme tam hned, vlastně ten můj druhý byl z brankoviště důrazný a pak tam to šlo, no. Ovplyvnilo ten váš výkon aj vylučení trenéra Žihu? Vyhecovalo vás to? To bych neřekl, jako vypadá to tak, že nás to vyhecovalo, ale my jsme si myslím, že hráli od první minuty, jsme nehráli špatně, jsme jako byli lepší, bojovali jsme, akorát před tou brankou prostě, oni to docela dobře čistili, nás tam bylo málo a ty góly jsme tam nedávali, takže nemyslím si, že by to byl až takový rozdíl, protože si myslím, že do té doby jsme nehráli úplně špatně, nebo že jsme nehráli úplně špatný hokej, akorát prostě jsme, jak říkám, nedávali góly, nebyli tam důrazní a pak se to otočilo. Už si osobně zažil někdy, že 6 gólů za jednu třetinu? Jo, to člověk, to jsme i dostali kolikrát 6 gólů, jako to si myslím, že se stane každému týmu a je to jenom dobře, nám to může pomoct, protože ve středu máme další zápas a musíme hrát stejně, jak jsme teď skončili ten zápas. No, jsme si říkali, že Novgorod je jeden z těch nepříjemnějších soupeřů, který Bruslí dohrávají, to jsou nepříjemný a Soči tam bude mít víc techničtějších hráčů, ale my musíme hrát svůj hokej, makat, napadat, zlepšit ty přesilovky, protože jsme jich měli hodně a dali jsme jednoho góla možná, takže zlepšit tuhle věc. A je vidět, že silný tým máme, protože síla ve všech těch útokách je. Přehrávali jsme skoro celý zápas, takže až na ten zápas teda s Ladou, jinak i v Kazani jsme dali vyrovnaný zápas i s tou Kazaní, takže myslím, že ten tým je silný, akorát to prodávat v těch zápasech.